No. No. Asi 2 kila. To si docela vychytal a teďko to vychytej taky. No. No. No ale my pouštíme letadlo, já ti pak když tak zavolám, jo? Dobře. Čau. Hej Tonsku, ty jsi takový frajer! Kdo to byl? Táta. Co chtěl? Máš... Přišla pojistka z Hondy za zrušení. A něco ti předpláceli? Jo, ještě mi dá zpátky prachy. A jde to pak naopak, ty vás, mám problém se prát. To zatáčí na druhou stranu ještě. Ty ve to... Nahoru, vole! A teď nemám kontrolu. Hlavně s tím poleď sem. Právě! Hovno! Takový celé. Bacha! Ty pič, jak si tomu prohnal vždycky do křídla. To platíš? Hej, dobře. Můžeš přesání? Snažím se na to jak... No a jenom takhle do plachti. A poleď sem spíš, ne? On se ti to řekne, když je to řízení otočený. No, teďko už do plachti. Já vás zkusím chytit. A si řeknu, tak to se jí vypni. Ale dobrý.